Šel do školy? Povídě, ještě jednou to vyskočí, to viděla. My jsme to rozebírali. Nebo válka bude. A sama říkala, kdyby se tak nebál, trošku ho tam na něj křičela. Tam jsem ho potáhnul do jména. Přesně, tam byla za 60. Že udělal dobrý hod toho člověka. 20 minut a pak se do něj prostě... 20 minut. Jenom by si jezdil. Ty jsi to dobrý, když jsi držel 20 minut. A špičkový je ten podslova. Ten opravdu, a on říkal, a jsem se že padl s ním a on říkal, no jo, my jezdíme do České, jsme slovenský rozhodčí. Na Slovensku to stojí všechno o to, protože východňáry je jako reprezentace a všechny drží východňáry a radši jezdí České. To na každý závod.